Tak dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa, který jsem se rozhodl natočit jenom proto, že mezi lidma panují vesměs polopravdy o tom, jak to je konkrétně s baterkama a hlavně lidi se furt ptají na úplný banality, tak já bych si je pokusil tadyhle v tomhletom videu všechny shrnout. Ty vyloženě úplně jednoduché věci, které hodně lidem vrtají hlavou. A potom natočím i druhý video, kde plánuju povídat o nějako věcech, které jsou vyloženě už spíš bastlení, než jakoby informace pro laiky. Takže, abych se dostal k první věci, a to je měření nabití. Některé baterky mají ukazatel zbývajícího nabití, tahle je třeba úplně vybitá, jak vidíme. Jo, potom jsou baterky, které jsou nabitý samozřejmě a tak dále. Třeba u Parkside, tak tam zrovna platí, že jakmile zhasne zelená čárka, tak už je dobrý fakt to nabít, tu baterku. Třeba u Makity, která má 4 čárky, všechny stejnou barvou, tak tam vlastně jakmile už jsou jenom 2, tak je taky dobrý to nabít. A to si každý vysleduje u svého nářadí. Tadyhle mám ale baterku z dotačky DeWalt, ale z malý. A ta vlastně nemá indikátor nabití, tak my se to změříme. 10,8 V Lionka, to znamená, že v ní jsou 3 takhle postavené Lionky. Ono je to takhle. Jo? Takže my budeme vycházet z tohohle toho. Jmenovitý napětí je 10,8. Tady v tom případě to není obchodní, jakoby jenom obchodní název, jako to je třeba u Parksidu. A tady to je vážně 10,8. Takže si to ověříme. 10,8 děleno 3 je 3,6. 3,6. Takže tohoto jsou starý články, nebo starý. Je to stará technologie, kdy ještě Lionky měly jmenovitý napětí 3,6 a maximální bylo 4,1. Dneska už dávno jsou Lionky, které mají 3,7 jmenovitý a maximálně 4,2 při plném nabití. Takže při plném nabití by to mělo mít 4,1 krát 3. Takže 4,1 krát 3. A to je 12,3 V. Takže 10,8 je skladovací. Jmenovitý napětí konkrétně u Lionek znamená i skladovací. Že se baterky mají skladovat v plně nabitém stavu, to platilo pouze u starých NiMH, nikl-metal hydridových baterií, ale u litiovek na dlouhý skladování je nejlepší přesně na jmenovitém napětí být na vlastně poloviční kapacitě. Takže si vezmu multimetr. Já jsem tam strčil tady ty kondenzátory jenom proto, abych si tam byl schopný připojit tady ty testovací dátky. Takže já se to tam pokusím nějako. No. Nějakých 12 V. Takže tahle ta baterka je, dá se říct, skoro plně nabitá. Jo? Takže tohle je k měření napětí baterií. Maximálně jsme spočítali, že je 12,3. Měla nějakých 12, takže v podstatě měla 4 V na článek. To je plně nabitá po nějaké době. Ona samozřejmě, tohle ty starý měly nějaké samovybíjení, které se zhoršovalo. Takže tohleto k měření napětí. U baterky Parkside nebo u jakýkoliv 20 nebo 18 V, ono to je to samý, tak tam by vlastně platilo, že 18,5 V je skladovací a 21 je maximální. Jo? To je všechno, co potřebujete vědět. Minimální napětí je 15 V, to znamená, že každý článek má 3 V. To je minimální bezpečné napětí, pod to napětí se nesmí jít. Takže máme tady měření nabití a teďka věc, která je běžně známa jako taková polopravda, a to je kapacita baterky, že přímo souvisí s tím, jakou má sílu. To není vyloženě pravda, my si nejdřív tady ujasníme jednu věc. My chceme protáhnout ampéry do nářadí, jo, ale bohužel nám stojí v cestě ohmy. A zároveň čím větší napětí, čím silnější napětí, tím
tím jakoby víc to musíme tím víc to musíme protáhnout. Nebo tím víc ono se snaží to protáhnout. Je to takový hodně laicky řečený, takže já se to spíš pokusím říct, co to znamená v realitě. V realitě to znamená to, že tahle ta baterka, plácnu, má 2 ampér hodiny, což je dokonce pravda. A to znamená, že oproti 4 ampér hodinový, kdybychom teďka porovnávali pouze kapacitu, takže 2 ampér hodiny, 4 ampér hodiny. 2 ampér hodinová má kratší výdrž, poloviční výdrž, to znamená, když budu někde něco vrtat, tak udělám polovinu děr s touhletou, než co udělám s touhletou. Ale tyhle ty baterky, jak jste asi uhodli, já vám to ukážu názorně. Tahle ta 2 ampér hodinová se skládá z 5 2 ampér hodinových článků. Ta 4 ampér hodinová se skládá z 5 a 5. Takže dohromady 10 článků. Ty články tady v tom případě jsou spojený do série. Já vám tady ukážu zapojení takhle do série. A v případě ty 4 ampér hodinový jsou taky do série, a ty dva jakoby ty balíčky, ty dvě pětice jsou vzájemně paralelně spojený. Takže máme vlastně stejné napětí, ale dvojnásobnou kapacitu a dvojnásobný proud to dá. Takže na kapacitě závisí pouze, kolik děr uděláte. Ale co hodně lidí zajímá, třeba u akuflexy nebo u rázového utahováku na kola, je, jakou energii ta baterka je schopná dodat. A to závisí pouze na samotných článcích, přičemž vždycky logicky platí, že dvojnásobný počet článků vám dá víc energie protlačí než poloviční počet článků. Takže vy, když můžete mít například Makita, ta dělá baterky od, ježiš, kolik to je, od 3 ampér hodin až po 6 ampér hodin a všechny mají v sobě stejný počet článků. To znamená, ty 3 ampér hodinový je dost pravděpodobný, že dají hodně podobný proud jako ty 6 ampér hodinový, ale rozdíl je hlavně v té výdrži. Jo? Takže nemá cenu do flexy strkat takovouhle baterku, protože to máte tak maximálně na nějaké broušení, ale na řezání nebo nějaké velké zahrubování by vám ta baterka nedala dostatečný proud a jenom ji budete trápit. Zároveň nemá cenu do nějaké lampičky, která má nějaký úplně miniaturní odběr, strkat takovouhle baterku, samozřejmě pokud nechcete, aby vám to vydrželo dlouho, protože tam tečou tak malý proudy, že na tohle by na to bohatě stačila. Jo? Takže jo, ampér hodiny vám řeknu něco o té výdrži, ale o tom, jaký to dá proud, vám řekne hlavně počet článků. Proč říkám hlavně? Protože baterky se vyrábějí různých kvalit a různých proudů, který dodají. A ve skutečnosti takováhle baterka, která má 2 ampér hodiny, může dát třeba menší proud než takováhle stejně vypadající baterka, která má 1,3 ampér hodiny. Je to jenom o tom o těch vnitřních vlastně, o té chemii, o těch různých foliích a tak dále. Jo, ale nikdy neplatí, že baterka s větší kapacitou dá větší proud. To znamená, kdybyste koupili takovouhle třeba ty staré, jak jsou ty 13-stovky, potom 15-stovky a ty 2 amper hodinovky, tak tam to, takhle se tam tohleto nemusí platit. Na to pozor. Jo. Proti tomu, když vlastně porovnáváme počtově a stejné technologie nebo stejné baterky. V případě, že porovnáme třeba 4 a 5 ampér hodinovou, pak už je potřeba se podívat na ty samotné články, co to je za typ, najít si k něm datasheet a zjistit si jejich vnitřní odpor. Tak já jsem se tady v tomhletom 9,5 minutovém videu pokusil trošku osvětlit ty základy ohledně těch baterek do toho akunářadí a další video bude zacházet víc dopodrobna. Jo? Takže nářadí zdar.